60 km před cílem jsem v řečišti trefil velký balvan. Už se nedalo nic dělat, okolo 100 km rychlosti jsem trefil kámen na spodek a vylít jsem to tak vysoko s tou čtyřkolkou a to. Tak já jsem zpočátku myslel, že mi toho moc není, točila se mi hlava, jsem si říkal, mám nějaký otřes mozku jenom a to. A chtěl jsem jít opravovat čtyřkolku. Najednou koukám, že mi tady klíční kost mám z kloubu, vyraženou klíční kost. Jako kost to vydržela, ale koukám mě tadyhle z kloubu. Podobný zážitek, tam mám taky, že jsem vyjel na kamen. Jo, a najednou tě vykopne čtyřkolka, já jsem možná jel pomaleji, že mě to ustálo. Byly tam velký duny, malý duny, to tam se mi jelo parádně, protože jsem dobrý v navigaci a tam jsem prostě je všechny předjel, se tam bloudili a tak. Zůstal jsem stát 5 minut před cílem, 100 metrů před cílem jsem zůstal stát, než jsem nastartoval stroj, abych protěl tu cílovou pásku. Jakmile projedu louži, tak mi to chcípe, musíme najít ten problém, v čem je. Ze začátku se mi jelo trošku složitěji, protože ty duny byly opravdu nepříjemné, protože jsem startoval někde hrozně vzadu, takže už to bylo strašně rozsekaný a ono, čím víc to je rozsekaný, ta velbloudí tráva, tak se s tím jako opravdu hůř jede. Ale to jsem tak nějak jako překonal všechno, pak jsem se dostal do, jakoby si myslím, dostal do slušného tempa a začal jsem hodně stahovat a já nevím, jestli jsem stáhnul 30 míst nebo kolik, takže byl jsem spokojený, no a pak mi to vzalo všechny iluze, ta moje technická závada, kdy vlastně mě zase ta motorka přestala jet. Prakticky jako když vám dojde benzín. Musím se přiznat, že jsem si dneska hrábil až na dno. Před chvilkou jsem přijel do bivaku, snad jeden mezi posledníma jezdcama na motorkách. Ale měl jsem velký problémy na trati, přehřeval jsem i motor. V takovým velkým trichtýři pískovým mi tam zhodil jeden zahraniční závodník. Jsme se požduchali a on spadl na mě a já už jsem měl problém to pak vyjet, takže strávil jsem tam snad 3/4 hodiny. Když se mi to podařilo vyjet, protože ta motorka se hrozně hřála, motor, a hrozilo tam zadření, takže musel jsem opravdu čekat, až to schládne a mohl jsem pokračovat. Nicméně ta motorka ztratila výkon, takže jela prostě hrozně špatně a mě tam čekaly další menší duny a další tyto trichtýře. Takže jsem se tam s tím pral ještě asi na hodinu, možná hodinu a půl a postupoval jsem po 10 metrech vždycky, protože jsem musel vždycky čekat, až ta motorka chvilu schládne, tak zase jsem popojel, zase to zdechlo, takže a furt takhle jsem se musel došťouchat až k těm větším dunám. Další problém jsem měl, že jsem šel dvakrát přes řídítka, dvakrát jsme projeli bouřkou velkou, dopadaly kroupy. A já jsem tam dojel závodníka jednýho a chtěl jsem ho předjet, ale bohužel to bylo na takovém místě uklouzaným, kde prostě se mi to zavřelo ty rejdy a šel jsem prostě ven z toho, takže jsem to trošku máju pošramotil a pak jsem ještě jednou spadl do řečiště, protože už nás dojížděli i auta a hrozně zaprášili. Byla odbočka doleva, já jsem to vzal rovně a byl tam metrový sráz, takže jsem zase ještě tam upadl. No, aby toho nebylo málo, tak 50 km před cílem mi zasly všechny přístroje a přestala GPSka. Nevím proč, prostě to dvakrát zapípalo a byla konečná, takže jsem nemohl navigovat, takže jsem musel zvolnit a opravdu to jenom dojet a ve zdraví, protože hrozilo tam bůh ví co, v roadbookách a na kilometrech máme různý můldy, díry, zatáčky, jo, a to se prostě nedá navigovat, takže jsem musel to tempo přizpůsobit prostě jízdě, abych ve zdraví přijel do bivaku.